Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás tentokrát video z mého Julu. A Jul budu oslovovat úplně sama, jelikož měla jsem se sejít s jednou skupinou eklekticky vikanskou nebo vikanskou v Middletonu, ale nevyšlo mi to. A Adel mi dneska ráno odjela zpátky do Čech, takže jsem vyrazila sama na Korin, jako obvykle. A jako obvykle na Korinu mi opět dochází baterka, takže doufám, že vám stihnu říct aspoň nějaký ten základ. Chci dneska udělat rituál, jako obvykle, jako dělám ty zimní rituály, takový více meditační. A zapálím svíčku a budu v podstatě komunikovat s božstvy. Ještě nevím, jestli se dostanu na to místo, odkud normálně točím videa, jelikož je to tady pěkně promáčené. A dneska na slunovrat, konečně je sluníčko po asi 3 týdnech, co pršelo, úplně v kuse. Pořád pršelo, v kuse, každý den. A dneska je teda krásně a je teda i hodně teplo. Takže jsem se rozhodla, že vyrazím sem, že zase udělám rituál venku konečně. A pokud se nedostanu na to své místo, tak buď to půjdu do takového jednoho zákoutí mezi keři, anebo možná se vyšplhám až nahoru a zkusím zapálit svíčku tam, pokud nebude moc větrno, nebo někde mezi kamínky, jelikož mám jenom takovou tu maličkou. Doufám, že ji dokážu vytáhnout z kapsy jednou rukou. Jo. Tak. Tady. Mám jenom tuhle svíčku sebou dneska na rituál, to je celý. Chtěla jsem si vzít pohár, pak jsem si chtěla vzít karty, pak jsem si chtěla vzít velkou svíčku, pak jsem si chtěla vzít všechno. A když se to takhle překombinuje, tak je vždycky nejlepší potom zvolit úplně tu jednoduchou variantu. Takže jsem se rozhodla takhle. A všude tady jsou krásně jeřabiny. Stromy porostlé břečťanem, jako obvykle všude v Irsku. A to vlastně nemáte ještě odnikud ten záběr toho mého místa zvenku. Teď vlastně vám zabírám to místo, kam normálně chodím. Tak vybíhám vždycky takhle po kopci, tam mezi keře. A tady můžete vidět, že všude teče voda. Všechno je úplně podmáčené tady. A tady já v podstatě právě chodím a pak kolem těch keřů jdu nahoru. A tam je takový velký kámen, takhle na tom kopečku. A kolem mě já proskočím mezi ty stromy. Takže tam já obvykle dělám rituály, ale dneska tomu tak nebude. Dneska si budu muset najít nějaké jiné místečko. A ještě vám tady ukážu krásné jeřabiny. Takže doufám, že váš Jul bude úžasný, sluníčkovej, teplej a že dostanete spoustu dárků k Vánocům. Určitě budu dělat vánoční vlog, takže na ten se snad můžete těšit. A pak už začnu pomalu točit všechny možné díly pro vás i pro mě na příští rok. Tak a nakonec jsem se sem teda dostala. Ale byla to docela bojovka, takže na Imbolc si koupím určitě už nějaký pořádný gumáky, abych sem mohla zase přijít, pokud bude aspoň trošku dobrý počasí, někdy v období Imbolcu. A ještě jsem vám chtěla říct, že jsme si včera teda s Adel, než se začala připravovat domů, tak jsme si vyložili karty, 12 karet na každý měsíc příštího roku, takže takhle jsme věštili ještě s jednou kamarádkou ze Španělska. A dneska možná si ještě vyhodím nějaké runy, tak nějak asi se jich zeptám na to, jaké bude téma příštího roku. Nezeptám se na to, co mě čeká, nebo jaký bude příští rok, ale zkusím se zeptat přímo na to, co bude jako hlavním tématem, hlavním okruhem příštího roku, nebo na co bych se měla v příštím roce třeba zaměřit. Takže tak to bude probíhat a ukážu vám tady krásně prosvítá slunce tím omechovaným stromem. Omešeným. A jinak je teda tady všude voda a všude trní a tak podobně. A rostou tady krásné cesmíny maličké, všude možně. Já jsem se sem dostala v podstatě horem, ale bylo to o moc horší, než kdybych šla spodem, takže zpátky už půjdu spodem, i když budu asi trochu víc mít mokrý nohy. Nevadí. Takže gumáky asi od Ježíška nedostanu. Každopádně příští rituál už v nich asi budu provádět a budu se těšit příště.